money. Nicki Minaj, Justin. Show you off. Tonight I wanna show you off. What you got? A billion couldn't ever buy. We gonna party like it's 30-12 tonight. I wanna show you all the finer things in life. So just forget about the world we got tonight. I'm coming for ya, I'm coming for ya. Cause body rock, girl, I can feel your body rock. Tak to byla Kateřina Močidlanová s Petrou Jeřábkovou z Elite Ostrava, její zeleno-černé kostýmky. Opět výborné nasazení, líbí se mi, že do toho opravdu jdou všechny, naplno, výrazy byly skvělé. Tu a tam trošku čekali na sebe, na to, aby byli synchronní, nebo na další prvek, takže možná zkusit opravit ty mezery mezi prvky.